Dobrý večer. Já bych vám chtěl dneska ukázat dva projekty, na kterých pracujeme, jsme pracovali. Jsou v něčem podobný, v něčem jsou úplně různý. Jeden se nachází na periferii, na místě, který má potenciál stát se městem, a druhý se nachází v centru, ale má charakter periferie. Tohle není to místo. Já jsem vám chtěl ukázat práce našich kolegů, architektů, kteří si plní svý sny, svý ideály o tom, jak by mohlo město vypadat. Ne vždycky se jim to povede a dost často je to na úkor nevinný krajiny, která za to nemůže. Dost často zjišťují, že tam jim chybí spoustu věcí. A pak existuje spousta míst, které ty věci v sobě mají, ale když tam takovýhle lidi přijdou, tak jako zjistí, že to vlastně není pro ně úplně příjemný a vstřícný prostředí. Máte tady všechno. Máte tady ulice, města, infrastrukturu. Nacházíme se 20 minut z centra Prahy, v Lipčicích nad Vltavou, v areálu bývalé šroubárny a drátovny, kde svýho času pracovalo 1600 lidí. To už je takový malý město. Těch 1600 lidí tam pracovalo do roku 2003, dneska jich tam pracuje 60. Ten areál pustne. Já jsem se s ním seznámil díky svému kamarádovi, který mě sem přivedl, a vlastně jsem ho přesvědčoval, aby celý ten areál koupil. A nějakým způsobem jsme vymysleli, co by se s ním dalo dělat. Nepodařilo se, a tak jsem to musel udělat sám. Domluvil jsem se s ním známým a halu jsme koupili. Vidíte, jak někdy stačí málo, trošku sluníčka, uklidit nějaký lidi. A najednou to vypadá jako úplně jinak. Takže jsme někdy v červnu roku 2011 uklidili a zkusili jsme si vlastně jakoby prověřit jakoby naši ideu, jestli dokážeme vlastně spojit jako naši práci, výrobu, design a umění dohromady. A začali jsme přemýšlet o tom, jak ten dům celý předělat. Tak jde to trošku pomalec, než jsem si myslel. Tak, když jsem se setkal s lidma, kteří by vlastně měli dodávat tu ocelovou konstrukci, kterou jsme tam dali, pana Slabocha a Čerta, tak jsem poprvé znejistěl. Po druhý jsem znejistěl, když se začali překreslovat výrobní dokumentaci na umaštění svačinový papíry takovou hrubou tesaskou tuškou. A nakonec to zvládli. Udělali to. Nemožné se stalo skutkem. Tady vidíte, to je jakoby to naši ideu. Jsme se snažili oddělit to, co je původní a to, co je nový. A uchovat takovou tu původní industriální syrovost jako toho objektu. A vlastně jednoznačně oddělit to, jakoby co přidáváme. A to jak zvenku, tak zevnitř. Vidíte balkon, kotelnu. Předtím byly vidět jakoby schody do posledního podlaží. Tady je vidět průhled jakoby skrz tu kotelnu a vlastně z druhé strany je vidět jakoby ten vložený box, kterým je schované veškeré to zázemí, který vlastně potřebujeme pro ten provoz. Chtěli jsme to vlastně vyřešit tak, aby jsme nepoškodili takový ten velkorysej charakter těch vnitřních prostor, to znamená, aby jsme se jich nedotkli. Tohle je pohled do přízemí. Tady je vidět konstrukce vlastně z ocelového skeletu, který tam byl v 60. letech jako vložený a který rozdělil tu budovu z původní dvoupodlažní budovy na tři podlaží. S tím, že tohleto rozdělení je nejvíc patrný v patře nad tím, to znamená v druhém podlaží, tady vlastně zbyly v okna u podlahy a u stropu. Jsou takový netradiční pohledy ven. Všechny patra propojují schodiště, instalační šachty a dá se tam zatopit krbem. Snažili jsme se co nejvíc vlastně očistit ty původní technické věci a ukázat je. Takže tady vidíte třeba strojovnu výtahu ze 60. let, která byla původně zazděná, tak tu jsme odkryli. A stal se z toho takový živý artefakt jakoby toho domu a vy můžete vidět, jak to tam funguje. Tohle je poslední podlaží. Vzadu vidíte ten dřevěný box, kterým je schovaný veškerý to zázemí, který tam potřebujete, to znamená kuchyňka,
nějaká toaleta, vepředu opět krb. Krby teda neprodáváme, když nás několik lidí o to žádalo. A to je vlastně všechno, co jsme v tom domě udělali. Nic víc, nic míň, moc dlouho to netrvalo. Hledali jsme jakoby to využití. Podařilo se nám spojit s dánskou designovou firmou Guby, která vlastně vyrábí nábytek. Předali jsme artotéku půjčovnu současného umění a objekt začal fungovat. Teď přijde obrázek, který jsem původně nechtěl moc ukazovat, protože tohle je výhled vlastně jako do toho okolí. A to je proč vlastně o tom mluvím, to je úžasný kontext. Vlastně jste v místě 20 minut za Prahou, jste v místě, kde může vzniknout vlastně nový město a přitom jste v bezprostředním kontaktu jakoby s přírodou. A to je kvalita, kterou v tom satelitu velmi těžko najdete. A tohle je náš druhý projekt, na kterém teďka začínáme pracovat, který je hodně podobný a tomu projektu původnímu s tím rozdílem, že tohle není uhelný mlýn, ale bývalá trafostanice. A jsme v centru města, který kousek od Anděla, ale přitom je to vlastně charakterem taková periferie. Jo, v pozadí vidíte velkou ohromnou trafostanici. Takže v současné době začínáme uklízet a sbíráme data, protože je to přece jenom jakoby složitější projekt a větší. Tak nám držte palce, jak to všechno dobře dopadne. Jako to dopadlo s tím uhelným mlýnem. Tak, děkuju.